Příběh, který vám budu vyprávět, má mnoho podob se stejným koncem. Legenda překvapivě začíná u vzdálených břehů Malé Asie. Trója právě padla. Hrdina trojské války Éneas uniká z hořícího města. Přitom svého malého syna Ascania drží za ruku a otce nese na zádech. Potomek krále Dardanů a bohyně Afrodity se vydává na strastiplnou cestu po Středomoří. 7letá pouť ho přivádí k plážím Itálie a do království Latinů, kde se ožení s místní princeznou Lavínií. Éneův syn Ascanius zakládá nové město Alba Longu. Potomci smíšené trojské a latinské krve si užívají nového domova. Když umírá Ascaniův 12. nástupce, král Prokas, vládnout po něm má nejstarší syn Monitor, tedy Numitor. Toho však sesadí mladší bratr Amulius. Nechá zavraždit Numitorovi syny a jeho dceru Reu Silvii přinutí stát se Vestálkou. Rea však poruší slib věčného panenství, protože podlehne bohu Martovi a porodí dvojčata Romula a Réma. Rozezlený strýc přikáže hodit ji do řeky Tibery i s malými syny. Chlapce poslané po vlnách v proutěném košíku neopouští štěstí. Zachytí se u břehu, díky tomu jejich pláč zaslechne vlčice. Odnáší si děti do jeskyně, kojí je, zahřívá, pečuje o ně jako o vlastní vlčata. Kolem jdoucí pastýř si dvojčat všimne, odnese batolata domů, kde z nich se ženou vychovají pastýře. Po nějaké době se již mladí chlapci obvinění z krádeže dobytka dostávají do vězení. Šťastnou náhodou potkají svého děda Numitora, ten je pozná a pravda vychází najevo. Bratři neváhají zabitím svého prastrýce uvolnit trůn pro Numitora. Nedočkavý vlády odchází na místo, kde kdysi vyrostli, založit nové město. Řeku Tiberu zde obklopuje 7 pahorků. Aventin, Palatin, Kélius, Esquilin, Kriminál a Vemenál. Quirinál a Viminál. Pluhem vyorali brázdu, značící budoucí hradby města. Pak vyhloubili uprostřed jámu, do níž vložili obětiny i pluh. Ctižádostiví bratři se dostali do sporu, po kom dostane nové město jméno. Očividně je nerozsoudí ani znamení z letu ptáků. Remus jako první spatří 6 letících supů. Romulus poté uvidí 12 letících supů. Z jeho pohledu si tedy přirozeně nárokuje vítězství. Jenže Remus namítá, že znamení mu bylo zjeveno jako prvnímu. Vzniká hádka a už se perou, válí po zemi, dusí prachem, strkají si prsty do nosu. Jeden druhého nechají být až potom, co jim dojdou síly. Naštvaný Remus vstává odhodlaný. Odplivne si, posměšně přeskočí brázdu symbolizující městské hradby a začne se bratrovi vysmívat. Tady končí všechna sranda. Rozzuřený Remulus vyskočí, povalí Réma a buší do něj pěstmi. S černou tmou nenávisti před očima a nakonec jej uškrtí. Ač možná nechtěl bratra zabít, už nemohl čas vrátit zpět. Nazval tedy město po sobě Roma a prohlásil se prvním králem.